Vektorová reprezentace slov, pomocí které lze zlepšovat například automatické překlady, rozpoznávat řeč nebo nevyžádanou poštu v e-mailu. Vector word representation that can be improved, for example, automatic translations to recognize speech or junk email. Wow, takže jakože díky vám mi nepřekládá Google překladač věci do tatarštiny? Určitě z části taky díky mně se ten překladač výrazně zlepšil a těch chyb je tam podstatně méně než bývalo. To je Vortuvec. Vortuvec je takový jednoduchý program, ze slov dostaneme nějaké matematické objekty, se kterými pak můžeme počítat. No, dále by se to dalo vysvětlit tak, že se vezmou král minus muž plus žena a z toho vyjde královna, takže vlastně se dají se skládat takové jednoduché rovnice pomocí slov a zatím se to převede nějak automaticky na matematiku. Dalo se to pochopit? Chápu. Co byla vaše největší odvaha v životě? Možná právě začít dělat ten výzkum. Myslím si, že to bylo docela rizikové na začátku. Přece jenom si myslím, že ty podmínky v České republice nejsou úplně ideální, ale nakonec mi to vyšlo dobře. No. Takže vám na začátku nikdo nevěřil? Možná by se to tak dalo říct. Tak my jsme velmi rádi, že se pustil, tedy jak říkáte, někdy kolem toho roku 2009 nebo i dřív, do téhle oblasti. My jsme to samozřejmě sledovali a musím říct, že i u nás bylo trochu těžké přesvědčit všechny kolegy, protože my jsme zrovna překladu se velmi věnovali. Takže my jsme velmi rádi, že je vidět, že umělá inteligence a speciálně tedy zpracování jazyka, že do té umělé inteligence nedílně patří. A doufáme, že tedy jednou, že se povede udělat něco inteligentnějšího než tomu, co se dneska za tu inteligenci považuje. Takže vy jste reálně potkal Marka Zuckerberga? Ano, potkal jsem ho, když jsem ještě dělal v Google v Silicon Valley, takže tam je to taková velká vesnice a lidi se tam potkávají běžně. A kde všude se ten vynález kromě překladače využívá? Tak vlastně ve spoustě jiných aplikací, které se zabývají tím přirozeným jazykem. To může být třeba i takový vyhledávání na internetu, když napíšeš uživatelský dotaz třeba do Google, různě třeba právě detekce toho spamu v e-mailech. Vy jste vlastně takový virtuální lingvista. Na základní a střední škole, kde vlastně učitelé tvrdili, že vlastně jazyk a matematika jsou oddělené věci. Právě ta moje práce ukazuje, že toto není pravda, naopak jazyk a matematika k sobě mají mnohem blíž, než si dříve lidé mysleli. A jaké to vlastně je přijít na něco, na co ještě nikdo nikdy nepřišel? Já bych řekl, že je to určitě velmi vzrušující, protože vlastně víte, že jste ten první, kdo ten výsledek vidí a zároveň nevíte, jak daleko až ten výsledek se dá posunout a co vlastně s tím objevem jako kdyby otvíráte za možnosti. Takže řekl bych, že to je úžasné a to je asi to, co je na té vědecké práci nejzajímavější. Je to tak trochu jako vyhrát v loterii. Nestává se to často, ale pak je to super. No. Tomáše Mikulova oceňujeme za významný objev v oblasti computer science.